lidi říkat. Jako tam s těma debilama. Jak jsme si ty klasky. Je. Yeah. Ještě se mi někdo je prostě podívat na to kolečko. No. Soutěž je... Soutěž je to vyrovnaná, dvě čárky a dvě čárky. 30. Ještě vysí 12 minut. 12 minut už nám vysí. Jo? Tak dlouho mi už... Sakra. A ještě to. Ne? Nestratil? Ne, tak já když robím šarku je dost. Zelenou, přesně polohu stroje a pak není problém udělat stroje. Jdu do vzduchu, jo? A to už tady dneska bylo. V tom bordelu, jo. Nerozumíme šroubováče. A telefon tam nějaký, jo? Je to jeho, to je dobrý. Ježiš, brýle, ano, jedny, druhý. Je, už to vidím. Kurva. Nepřistávej na tom, sr, kašel na to. Sr, Jurek, to chce klít, Jurek. Co tam dělá? No ne, oddělalej, to chce jenom klít prostě. Ty to posekáš. No, je to. A to už je byl v klidu. Jak naše stará Tatra matka. Nevyvažování, kurva. Podle boka nesadu. Seru na to. Hele, hoši, ty to vidíte, prdel. Toto mě bavilo vždycky ve spiritem. Víš, jak je iPhoneu a Androidu a všude možně ta funkce najdi můj Android. No. Najdi můj kopter.